Na ostrově je pouze jediný zmrzlinář a ví se o něm, že je to padouch a lhář. A máte také takový tísnivý pocit, že vás plánuje zabít, protože vždycky, když kolem něho jdete, tak se na vás podívá takovým vražedným pohledem. No ale protože je na ostrově 35 stupňů ve stínu, tak prostě nemáte jinou možnost, musíte si jít dát zmrzlinu. Takže si objednáte borůvkovou a angrštovou zmrzlinu. Borůvkovou a angrštovou, ta první zelená vypadá velice podezřele, ale měla by to být angrštová zmrzlina. A ta druhá fialová by měla být borůvková. No ale protože právě si nejste jistí, jestli nejsou otrávené, protože znáte záměry tohoto, nebo myslíte, že záměry toho zmrzlináře nejsou úplně čisté, tak se ho napřed pro jistotu zeptáte, jestli tedy nejsou otrávené, jestli ta zmrzlina není otrávená. A zmrzlinář je ale velice chytrý, takže vám to neřekne napřímo. Řekne vám, že angreštová zmrzlina je otrávená právě tehdy, když je otrávená borůvková zmrzlina. Takže angreštová zmrzlina je otrávená právě tehdy, když je otrávená i borůvková zmrzlina. Právě tehdy, když je otrávená borůvková zmrzlina. Borůvková zmrzlina. No a už pokuste se přemýšlet nad tím, co to teda znamená, když víme, že zmrzlinář je lhář. Víme, že je to lhář. No to tvrzení je nepravdivé, takže ho znegujeme, vytvoříme negaci, tvrzení opačné a zjistíme, jak se věci tady mají. Takže to tvrzení si můžeme rozložit na dvě části. Máme tedy první část je, že angreštová zmrzlina je otrávená. Právě tehdy, když je otrávená borůvková zmrzlina, bude druhá část. Takže máme angreštová zmrzlina je otrávená, bude tvrzení A. A borůvková zmrzlina je otrávená, je tvrzení B. A je mezi nimi spojka právě tehdy, když. Takže ekvivalence. Pokud by to tvrzení bylo pravdivé, tak by muselo být pravdivé buď obě dvě tvrzení, anebo ani jedno tvrzení. No a my víme, že zmrzlinář je lhář, takže to tvrzení je tedy nepravdivé a musíme z něho vytvořit negaci. Takže nás zajímá negace výroku. A je ekvivalentní s B. A je ekvivalentní s B. Použijeme k tomu tabulku pravdivostních hodnot. Mám potřeba trochu místa. Tak. Tabulku pravdivostních hodnot. Máme tedy výrok A. Angreštová zmrzlina je otrávená. A B. Borůvková zmrzlina je otrávená. A pokusíme se tedy zjistit, která ta zmrzlina je otrávená, nebo jestli jsou obě dvě otrávené, nebo jak to tedy je. Tak, pokusím se nakreslit čitou barvu, bezva. No, my víme, že ekvivalence je pravdivá, když jsou pravdivé oba dva ty dílčí výroky, anebo když jsou oba dva výroky nepravdivé. Takže, když budou oba dva výroky dílčí pravdivé, pak bude ekvivalence pravdivá. A když budou oba dva výroky nepravdivé, tak je ekvivalence pravdivá. Protože má platit A právě tehdy, když platí B. No. A máme v těch druhých dvou případech, tedy když je jeden z těch výroků nepravdivý, tak ekvivalence bude také nepravdivá. No a teď, když chceme vytvořit negaci, to znamená negaci implikace A implikuje B, tak musíme ty pravdivostní hodnoty prohodit. Musíme je prohodit. Takže když byla implikace pravdivá, tak negace bude nepravdivá. A opačně, když byla nepravdivá, tak teďka to bude pravdivé. Takže vidíme, že ta negace bude výrok, který je pravdivý v těchto dvou situacích. No a jak ten výrok teďka vytvořit, tak aby jsme tedy věděli, která z těch zmrzlin je otrávená a která ne. Tak máme u
úplně nejjednodušší možnost je prostě vzít tyhle ty dvě situace a říct, že je to buď ta, nebo ta možnost. Tahle možnost, nebo tahle možnost. Takže bychom mohli říct něco jako, když ta jednička znamená, že ta zmrzlina je otrávená, no to pamatujte. Takže bychom řekli, že buď Angreštová zmrzlina je otrávená, Angreštová zmrzlina je otrávená, otrávená, a borůvková zmrzlina není otrávená, borůvková zmrzlina je, řekněme, nezávadná třeba, nezávadná, nebo prostě v pohodě. To je ta první možnost, nebo je borůvková zmrzlina otrávená, borůvková otrávená, otrávená, a Angreštová zmrzlina je v pohodě. Angreštová zmrzlina v pohodě. No, tohoto, jo, takže celé, kdybychom to řekli slovy. Angreštová zmrzlina je otrávená a borůvková není, nebo borůvková zmrzlina je otrávená a Angreštová není. Jenže tohleto je trochu zbytečně složité, když se uvědomíte, že tohleto, že existuje jedna logická spojka, která právě je pravdivá v těchto dvou situacích. My jsme se o ní bavili a říkali jsme, že je trochu nebezpečná, je to vylučovací nebo, které se značí pluskem v kroužku, nebo někdy jsem také viděl značení, jako když máme disjunkci, ale s čárkou dole. Říkal jsem také ostrá disjunkce. A ta platí právě v situacích, když je pravdivý právě jeden z výroků. Můžete znova se podívat na video není nebo jako nebo, kde tu situaci rozebíráme trochu více dopodrobna a mohli bychom takto říct, buď byl by to jiný způsob, tedy tady jak říct tu stejnou negaci, by byl buď je Angreštová otrávená, takže buď je Angreštová otrávená, nebo je borůvková otrávená. Nebo je borůvková otrávená. Takže to je docela jasné. Jedna z nich je otrávená. Nevíme která, ale víme, že právě přesně jedna. Když by byly přesně dvě, obě dvě, nebo ani jedna, tak by to byla ta původní ekvivalence. My víme, že je právě jedna. To je ta negace té ekvivalence. Tak. Ale existuje ještě jeden způsob a podle mě úplně nejlepší. Je využít znova ekvivalence. Takže budu potřebovat trochu prostoru. Třetí způsob, jak tedy říct to stejné, je když se podíváte na... Když jeden z těch výroků znegujeme, je celkem jedno který. Takže vytvoříme třeba negaci B. Negace B. A prohodíme tedy ty pravdivostní hodnoty. To znamená, když bylo B pravdivé ve prvním a třetím řádku, tak teďka negace bude nepravdivá a ve zbývajících řádcích bude tedy pravdivá. No, a teď se podívejme, jak by dopadl výrok a současně, tedy A je ekvivalentní s negací B. Takže my právě chceme tedy zachytit ty situace, kdy je A pravdivé právě tehdy, když je B nepravdivé. Podívejte se, tady. A je pravdivé právě tehdy, když je B nepravdivé. Tady ten výrok taky platí, protože oba dva jsou ty výroky teďka nepravdivé. Protože máme negaci B. Měl bych možná spíš kroužku a tady. Vidíte 0 a 0. A zde 1 a 1. 1 a 1. 0 a 0. V těchto dvou situacích je tedy tento výrok pravdivý. Takže bychom mohli říct, a to je podle mě úplně nejlepší, Angreštová zmrzlina je otrávená právě tehdy, když je borůvková zmrzlina otrávená. Když borůvková zmrzlina není otrávená, protože máme negaci B, když borůvková není. Takže tento poměrně jednoduchý výrok, který matematicky tedy zapisujeme takto, a současně a je ekvivalentní s negací B, je podle mě nejjednodušší způsob, jak vytvořit tu negaci a můžeme
to udělat také obráceně, můžeme říct, negace A je ekvivalentní s výrokem B. S výrokem B. To je to stejné. To stejné. Ty dva stejné výroky, které zase zachycují tyhle ty dvě tedy situace. Takže, rychlá rekapitulace, máme tři způsoby, jak tedy negovat ekvivalenci. Podle mě nejlepší je ten, že jeden z těch výroků prostě znegujeme. Takže A je ekvivalentní B, bude negací bude výrok A, A platí právě tehdy, když neplatí B. Nebo neplatí A právě tehdy, když platí B. Můžeme samozřejmě použít výčet, jako vždycky můžeme použít výčet možností a spojit spojkou nebo. My víme, že tohle tam že chceme zachytit možnost na druhém a třetím řádku, tak prostě řekneme, kdy je která z těch možností pravdivá a řekneme, že platí jedna nebo druhá možnost. No a negace ekvivalence můžeme také popsat pomocí toho vylučovacího nebo, což je tady, buď je A otrávená, nebo, možná lépe by bylo ještě, anebo je B otrávená. No a pro nás z toho vyplývá to, že jeden z těch kopečků je tady otrávený, právě jeden, ten druhý ne, jenže problém je, že nevíme jaký. Takže můžeme to sice risknout, ale já si myslím, že lepší by bylo teda se na to zmrzlinu ročí vykašlat a užít si zbytku života.